Ahoj, vítám vás v Triexpertu. Zháníte nějaký drobný běžecký dárek na Vánoce? Zapomeňte na ponožky nebo obyčejné finanční poukázky. Nabídce máme nově americkou značku Nathan, která nabízí hned několik zajímavých vychytávek, u kterých si nemusíte lávat hlavu barvou nebo velikostí. V neonové věstě s LED diodami vás už na silnici nikdo nepřehlédne. Tříbarevná blikačka se výborně hodí pro běhání po cyklostezce. Do neopranového pouzdra na paži se vejdou bez potíží i ty největší mobilní telefony. A za zmínku stojí i povedená kapsička Hipster, pro chlapy možná spíš v černé barvě, která má spoustu praktických kapsiček, do kterých se dají dát klíče, kapesničky a další drobnosti. A blikáte i vzadu.